Thank you.
Dobře,
Yeah.
Dopředu pojď. Oh!
Thank you.
Pojď k tomu. Thank you.
Thank you.
Bože, pojď to. Ty vole, pozemějte. Co? Hej. 65. Za něj někdo. Mážo proti noze. Vyměň dílera, vole, to je fakt maso, to vole. Ukončil zápas. No nejde být do zpátek. To už je odpískaný. Za dva výsledky nebo co? To drží pokaž životě. Tak teď to ukončím.
tady hlavou, ty vole, se... To klapilo, ne, vole. Pojďte mu s rastou! Pane! Pojďte mu s rastou! Pojďte mu s rastou! Hráme 2-1, vole. Tam štý, podívej, vole. To je zbytečně, vole. Nestal to dopředu, vole. Tam mají, vole, ty se, dejte ho. Thank you.
teďka děláš prdel, ty vole. Počkej, za lajnou. To byste chtěli, pak by tam nevrhl. Ne. Jako, tak jako máme podavače, vole, tak by nalezli do hříště. Máte pravdu, vy jste lepší, klobouk dolů, respekt, super, vole. Máte, perfektní, je to skvěle poskládaný, vole, fantastický, sedím na prdeč toho. Ale buďte, já vám to přeju, super. A o tohle nejde, ale to přeju každému, ale my se bavíme úplně o něčem jiném. My jsme toho zaživit, to je normální, jsme udělali. Už je opravdu konec!